7 weeks have passed since we set sail from Enroth. Slaves freed from our skirmishes with Regnan fleets talk of the turmoil in Arathia. I suspect their stories are true, but I must see the evidence with my own eyes. The ocean tides were kind enough to bury the fallen on its shores. However, the smoking ruins of Cloudfire greeted us with nothing but destruction and the stench of death. With no survivors, only the battlefield could tell me what happened here. Despite the breath of devastation, the presence of Minotaurs suggests a raiding party. However, the ranks were too well organized. This is the work of the Dungeon Overlords. Evidently, the wizards were prepared, but overrun nevertheless. These atrocities rend my heart and fuel my anger. Arathia's banner must be respected, never disgraced. Think of my beloved Roland and my son Nikolai, and how much further this war will carry me from them. But my duty is clear. My father's kingdom must survive. Arathia must not fall to its enemies. Předtím, než se pustím do samotného hraní, chtěl bych jenom zmínit pár zásadních informací, které, když vás náhodou nezajímají, tak můžete přeskočit, ale pokud náhodou jste diváky tohoto kanálu a sledujete série pravidelně, tak by vás to zajímat mohlo. Tohle je přímo HD edice, která vyšla roku 2015 na Steamu, není modovaná, není tam nic dodaného, nového, jo, co třeba jste mohli díky modům získat v té klasické standardní verzi. To znamená, že nám tady chybí nějaké data disky, co jsem takhle jako vyčetl z vašich komentářů minulých, což ale mi úplně jakoby takhle nevadí, protože já jsem nikdy trojky nehrál předtím, takže nevím úplně, jo, jakože jaký zase... Jaká to bude úplně změna oproti tomu minulému, oproti té minulé verzi. Nicméně chci hrát hru takovou, jaká vyšla přímo tu HD edici, přímo od vývojářů, kterou oficiálně vydali. Chci z tohohle udělat sérii, nejsem ale úplně ještě rozhodnutý, nevím, jak tohle to bude přijmout tady, protože je to přece jenom starší hra, přece jenom ten originál vyšel roku 99 a o 16 let později vydali právě tu HD edici. Vlastně předělané textury, je to takové ostřejší, jo, můžu to hrát na full HD, pokud se nepletu, a je to opravdu hratelné, jo, já jsem to nainstaloval 2 dny zpátky a musím říct, že jsem totálně závislý na tomu, že? Takže opravdu nejsem si jistý, jestli bude z toho teda série, rozhodně mi dejte vidět do komentářů, po případě hoďte určitě palec nahoru, ať vidím teda, že to má smysl, ale moc rád bych to hrál od začátku až do konce, ale jak jsem říkal, uvidíme, jak to chytne. Budeme hrát teda kampaň, to znamená, že budeme hrát přímo ty mapy, které tady máme dané v té kampani. Tyhle ty máme ještě zamklé, ale myslím, že se odemknou potom v průběhu, jakmile dohrajeme tady tyhle ty dvě, myslím. Možná ještě i tu Válečnou kořist, nevím, nejsem si jistý. Chci, aby videa byly tak půlhodinové, možná 40 minut max, nechci z toho dělat nějaké hodinovky, taky kvůli toho, že to je prostě starší hra, zase by to třeba vás úplně nebavilo, kdyby to byla hodinová epizoda, jo, a takhle. Takže určitě půlhodinové epizody, česká lokalizace. A můj first feel, hrál jsem jenom nějaké scénáře právě vedlejší a kampaň jsem ještě takhle jakoby nehrál moc, asi 20 minut, jo. Jinak jsem hrál ty scénáře, ty vedlejší, takové ty mise. Jo, takže začneme tady AG Královna misí kampaní, no a ještě jedna věc, jak jsem říkal, nejsem zas
nějaký veterán tohohle dílu, jo, já jsem hrál pětky hodně, pětky mám nejradši, šestky, sedmičky, jo, starší jsem nehrál, to znamená, že tady budou 100% nějaké kiksy z mojí strany, za to se předem omlouvám, ale prosím, nehejte mě za to, jo, když tam mi napíšte, co jsem udělal špatně, a to souvisí s nějakýma těma radama od vás, jo, vím, že tady je hodně lidí, co má rád do trojky, hodně mi lidí mi psalo, ať natočím ty trojky, že jsou nejlepší, proto bych byl moc rád, kdybyste mi teda řekli, když něco udělám špatně, jo, tak jako jak to udělám dobře, chápeš, prostě rády vaše, ok, 100% tady budou nějaké kiksy, nějaké nelogické věci, ale to už prostě jsem já a Heroesy, jo, tu sérii miluju a normálně dělám takové chybičky, které prostě třeba mi úplně dojebou průchod, jo, to se normálně děje, no. Každopádně pojďme už na to dosti kecání, hodíme tady hnedka první misi, ať žije královna. Popis tažení. Když jsme se vylodili, naše dohady a pochyby se vyplnily. Země Eratie jsou po smrti mého otce Rvány na kusy jejími sousedy. Návrat domů, popis scénář. Abys vyhrál, musíš najít a dobít město Teraneus. Tvoji hrdinové mohou v tomto scénáři postoupit maximálně na 6. úroveň, ale tví 4 nejsilnější reci? OK, to už je po několikáte, co tady vidím, jako nějaký kick zase z toho překladatelského překladatelské věci, jakoby, že tady jsou fakt jakože přiložené věci špatně. Každopádně nejsilnější asi hrdinové, že jo, postupují bez bojovníků a artefaktů do dalšího scénáře. To je dost dobré vědět, já tady rozhodně budu chtít hrát s více hrdinama, i když preferuju vždycky jako, jak se to říká, prostě hrát jako sám, jo, s velkou armádou a ničit každého, kdo mi přijde do cesty, ale potom je dobré mít nějakého vedlejšího hrdinu, který a prostě třeba dělá ten průzkum, zkoumám okolí, sbírá ty suroviny, které vás normálně zdržují, jo, to je rozhodně dobrá věc. Tak jo, bonus. Takže tady je teda ten stan, první pomoci, kopníci, 14 kopníků, anebo suroviny, já jsem vždycky pro ty suroviny, protože ty kopníky tam bude mít z začátku hnedka celkem dost a myslím, že to bude stačit takhle. Tak jo, let's go. Initial landing has captured a devastated outpost. Information is scarce and unreliable at best. Neighboring citizens have fled their villages. Remaining survivors tell conflicting stories. Evidence points to a Nyon invasion. Rally local militia and train them quickly. Destroy all hostile forces you encounter. Assume the worst. Assume we are at war. Oh yeah, bitch. Tak. Zpráva od Catherine, OK. Železné pěstí královny Enrotu. Generále, všechny důkazy ukazují na vpad tyranů z Nighonských kobek. Jo, jinak moje výslovnost, to jste si už asi zvykli, pokud mě znáte další dobu, že není úplně nejlepší, protože když mám nějaké slovo, které neznám, tak uvažuji, jak to jako říct a potom to třeba řeknu špatně, jo, takže taky. Please don't hate me. Tito lidé byli pod Nigonskou, jedno, vojenskou nadvládou posledních 30 dnů. Domníváme se, že kromě Plintu jsou pod Nigonskou nebo Nigonskou nebo Eofolskou nadvládou města Mirama Traila. Další generálové se rozmišťují po území a zjišťují rozsah územního narušení. V této oblasti je tvůj úkol jednoduchý, založit vojenskou základnu, shromáždit a urychleně vycvičit místní domobranu, určit rozsah nagonské okupace a zjistit, odkud podnikají nájezdy. Pokud dokážete dobít jejich hlavní základnu, my budeme moci rychle odstranit ostatní zbývající vojska, hodně štěstí. Jo, takže bude tady 100% nějaký druhý hrad, nějaké druhé město, které bude muset potom vzít, jo. Tak jo, pokud jste nikdy nehráli, neznáte Heroes 3, jo, vypadá to nějak takhle, vypadá to hodně pěkně ten art style, jo, teďka i ty v té HD edici, kde ono vlastně je to všechno zaostřené, jo, je to prostě v HDčku, vypadá to fakt krásně, teďka ještě na Full HD, jako na to, z jakého roku to je, což vlastně je 99, že jo, tak opravdu hodně pěkný. Tak jo. Základní odhodlání je hodně podobné třeba těm pětkám, jo, jako takhle, jo, tady si tyhle ty vezmem, to se nám bude rozhodně hodit, tyhle ty jednotky, jo, jsou tady nějaké změny, které si projdem, zároveň tady budu neustále prostě zkoumat nové a nové věci, které já tady prostě neznám, jo. Tak, tady máme teda město. Hell yeah. Normálně tady stavíte budovy, které vám dávají různé bonusy a každá budova něco znamená, jo. Já se teďka rozhodně budu chtít zaměřit na hospodaření víceméně, na moje penízky a podobně, to znamená, že bych se první vrhl na tu radnici městečka, což mi dá vlastně 1000 zlatáků denně navíc. To si myslím, že by bylo fajn. Zároveň bych moc rád našel putiku, jo, to je ono, a naverbujeme si nějakého dalšího hrdinu, který bude sloužit jako můj takový průzkumník. A je tady kněz, která má teda požehnání jako specializaci.
Dobře, každý hrdina má svoji nějakou specializaci, má dokonce knihu kouzla, takže bude moct kouzlit. A tady je Astral a to je taky kouzelník, taky má knihu kouzel a má hypnózu. Ty vole, to je pán Loutek, pokud nevíte, ty vole. Já vezmu asi tohle, protože hypnoza je hodně OP, jako takhle. Akorát budu muset toho našeho hrdinu dát pryč z města, protože asi tam není místo na něho, což je divný, ale je to tak. Dobré, takže ještě jednou putika, tohle teda vezmeme, hell yeah. A má tady teda jiné jednotky, což asi úplně nevadí, přece jenom budou chtít používat jako průzkumníka. Je trošku z jiné frakce, což asi taky úplně jakoby nevadí, bych řekl, jo, jako měl bych se asi spíš zaměřovat na verbování rytířů, jo, jako takhle. Jo, to je jednoznačně jo, každopádně ani tady telesta Adela není tuším, jo je to, je jakože rytířka, jasné. A toto je přímo alchymista, jasně, to není rytířka, jasný. To není rytířka. Dobré no, nevadí, necháme si teďka prostě tohodle a když tak potom naverbuju nějakého rytíře, který prostě bude mít potom třeba lepší spely, jo, a bude prostě vylepšený a podobně. To myslím, že je dobrý nápad. Tak, tuším, že my nemáme tu knihu kouzel, jakože Christian nemá knihu kouzel, že jo? Nemá, no. To znamená, že my budeme asi spíš jako rytíř, budeme spíš na poškození fyzické a obranu. Po případě tady má artillery, což zvyšuje poškození mých, prostě víš co, mašin, balista a podobně. Po případě základní vedení a to zvyšuje morálku o jeden bod všem lidem tady v mojí armádě, což je samozřejmě super. Jo, to znamená, že půjdeme teda dál. Tekutý písek samozřejmě se naučit nemůžu, protože jak jsem říkal, nemám tu knihu kouzel. To by se ale mohl naučit tady náš milý společník. Takže paráda, tomu teďko necháme. A budeme teda s ním zkoumat, budeme brát věci a nebudem úplně s ním teďko bojovat. To rozhodně ne. Jo. Tady máme našeho prvního nepřítele, který teďko před náma zdrhá. Já je ale budu chtít rozhodně dohnat, jelikož prostě chci z toho mít ty expy, že jo. Tak. Tak nějak vypadá bojiště, ještě jsem si tady malinko přenastavil některé věci, rychlost animace, jo, tady hudba, ale hlavně jsem teda vypil ty hexy, protože když to zapnete, tak to vypadá nějak jakoby takhle a mně se toto vůbec nelíbí, takže necháme toto a tohle to jsem teda nechal normálně takhle. Jo, takže to máme. Jedou tady naši střelci, ty mají dokonce tyjo dvojí útok, což je hodně dobrý. To je hodně dobrý, pojďme si je tak nějak dát k sobě. Jo, protože musíme ochránit naše střelecké jednotky. Ty kráso, ten byl pěkný. Jo, tady tohle stotí trogloditi nejsou úplně silní. Jinak jo, jinak tam máte napsanou energii a zbývající energii, to jsou jejich životy. Jo, já jsem hledal celou dobu, kde mají sakra životy, ale pak jsem pochopil, že to je zase chybný překlad. Ale je super, že tam právě vidíte třeba všechno, že je imunní vůči slepotě. Jo, a všechny jejich statistiky. Tak, každopádně tohle je výhra. Naše první vítězství, hell yeah. Chtěl jsem se tady normálně zapnout rychlý boj, ale bohužel se stalo to, že ten rychlý boj nejsem schopný přehrát zpětně a to mě trošku vadí, jo, takže jsem se na to vykašlal a řekl jsem si, že normálně nechám zaplít klasický souboj, kde budu víceméně bojovat po každé, co potkám nepřítele, pokud samozřejmě neutečou. Tak. Tady s tím macapkem budu sbírat ty truhly a budu sbírat zlato, protože já tady mám maximální level 6 a jsem si to projistý, že s tímhle s tím hrdinou budu schopný se dostat na 6 pouhými soubojemi přímo. Takže proto nebudu brát ty truhly a nebudu brát ty expy pro tohohle hrdinu mojeho hlavního. Jo, on se tady postará vlastně o všechno, o všechny ty enemáky, co tady přijdou. Já tady tohle vlastně můžu normálně skipnout všechno, protože oni ani podle mě nedojdou, takhle nebudou schopni dojít. No, ten je mrtvý, tak. Těšilo mě, jo, ty bitvy, které jsou takhle lehké, jsou víceméně rychlé všechny. No, takže tam není absolutně problém takhle. Tady dokonce to, tady ale máme, můžu to nějak vzít, plz? Ha? Nemůžu to vzít? Já si myslím, že tohle je ten. Ten důl na tu rudu, ne? Kamenolom, proč to nemůžu vzít? Ah, jo. Jo, samozřejmě mapou otáčet nemůžu, to je jakoby jasný. Jako možná takhle? No, počkej, uvidíme. Uvidíme, jo, to ovládání budu muset si trošku zvyknout samozřejmě na to. Tak, krása střída nádheru, pojďme ještě teďko do hradu.
A dáme tady radnice města, nemůžu, protože myslím, že nemám tržnici a kovárnu, že to chce. Jo, tržnici a kovárnu, tak pojďme udělat tržnici, můžeme tradit suroviny, většinou tradím suroviny za zlato, samozřejmě. Jeden z těch vojenských pobočníků k tobě přistoupil a podává ti svitek s poznámkou, že zvěd, který ho donesl, nemohl přijít osobně kvůli četným zraněním. Rozvinul si svitek a čteš, Plint je okupován eofolskými vojsky. Jo, toto není Plint, OK. Vypadá to, že nějaké jiné město je tam okupováno. Co se dá dělat? Tak. Jo, a teďka můžu, aha, já jsem první musel vzít přímo tu rudu takovou. OK, tady jsou tihlesti, oni co tuším na dálku, Gogové. To je Gogo, můj bože, to je Gogo, honží je. No, ty bychom asi taky mohli sejmout, oni dokonce zdrhají, tak je zkusíme dohnat, že? A je jich málo, ty vole, čeho se tady bojím, že? To bych se absolutně neměl bát. Doufám, že bych se neměl bát. Tak, jo, jedu já, OK. Jo, označení toho, že jedete vy, je dost takové nepřehledné, jo, že kolikrát si řeknu, že jedu, ale nejedu, nebo naopak. Tak, jeden mi bohužel zahynul, nedá se nic dělat. Mohlo to dopadnout hůře. Tak. Die. A ne, další mi zahynul, no tak dva střelci. Nebudu si z toho nějak lamat hlavu. A to jsou dokonce, myslím, ti vylepšený, že? To jsou ti lepší, už ti kušníci, co mají právě ten dvojí útok. Něco jak mají třeba ti střelci elští v pětkách, že? Tak, tady můžu kopiníky najmout, děkuji. A tady máme další cápečky, dobré. Tak, jinak sere mě ještě jedna věc a to je to, že já nemůžu, že nemám přiřazenou klávesu na tohleto. Na přesun hrdiny, že já musím vždycky buď kliknout dvakrát, anebo kliknout na tohle a to mi strašně štve. Jo, že protože třeba v pětkách si klíkl a dal zmezerní gaunti elže rovnou. Tak, tady teďko jít každopádně nechci. Nemám s tím tak velkou armádu jako no. Takže tak, pojďme dále do hradu. Budeme chtít samozřejmě každý den prostě stavět nové a nové budovy, které mi potom samozřejmě poslouží k lepším příjmům, jo, a podobně. Takže to je jasný, že jo. Tak, tělesti se mnou bojují. Jo. Nejmyslím říká přímo Kerberosové, ale vypadají stejně, že jo? Jo, Kerberové a toto je pekelný pes, jasné. Jsou to jednotky z kopky, že jo, z pekla. Nice, pojedu ještě jednou. Já jsem debil! Ne! Oh no! To jsem trounul teďka celkem, já jsem klikl vedle. Ne, no tak rychle, musíme jít all in, dámy a pánové, musíme all in. Nedá se nic jiného dělat. No tak to byl trouf. Představte si, že prostě kliknu vedle. Stáhni se rychle pryč. Ojojoj. Co jsem ale chtěl říct, jo? Že tílestí cápci, tílestí pekelní psy jsou mega silní a že se to fakt nezdá. Jo? Myslím, že jsou daleko větší týr, než bývá třeba v pětkách. To se ale dozvím potom někdy, jak budu hrát za kopku, že jo. Každopádně wow, to jsem dosti trounul. Tak, lepší vedení nebo taktika. Taktika dovolí hrdinovi před bojem změnit rozmístění jednotek. To je hodně dobrá věc, to si vezmu. To jednoznačně budu potřebovat. Tak a tady to mi myslím, že dá znalosti plus jedna, hell yeah. OK. Jdem dál, tady potom mimochodem máme i přímo lodě, takže já reálně můžu vzít tady dalšího hrdinu a můžu normálně ho naverbovat s tím, že on se teda vydá do těch lodí. Půjdeme do putiky. A teďka nevím koho, buď tady Adelu, která prostě má rytíře v družině, to znamená, že prostě patří do naší frakce, jakoby do naší rasy bych řekl, takže bych ji asi vzal takhle. Jo, má tam diplomaci. Možná by bylo fajn, kdyby měla nějaké ještě skautské záležitosti, jako co se týče průzkumu a takhle. Ale srpes, vezmu prostě tady tuhle teďka. Chtěl bych, jestli není náhodou nějaká klávesová zkratka na to, že bych je prostě přesunul, no asi ne. Jo, já je musím ale rozdělat, jak to udělám? Počkej, kliknu tak a tak a tak, že jo. Yes, to je ono. Počkej. Hold up, ty pojď sem a ty pojď tak jest. Já nepotřebuji, aby tady tahle paní měla nějaké tamty, nějaké dovednosti nebo podobně. Opravdu to není úplně potřeba.
Dorazil další zvěd, je ubožák celý pokrytý ranami od čípů a harpijských drápů, to je jedno. Uvázal svého gryfa, pak přistoupil, poklekl a podal hlášení: generále, Traila je v moci najgonských zrůd. Boys, ta výslovnost bude ještě celkem hardcore pro mě, ale snad mi odpustíte teda. Okay, vezmu tady tohle, to mi dá litr, ne, pětikilčo, já myslím, že litr. To je jedno. Jo, to mi dává jakoby každý týden něco jiného, to znamená, že tady s tímhle celkem jsem schopen to prostě vzít. To je tak nějak jedno. Tak. Ty mi vezmi tohle a běž asi teďko dál, šefiku. A dívej se tady toto. Ten strom by mě měl co naučit, právě znalosti, ten by mě možná mohl naučit nějakou dovednost nebo takhle, bych řekl. Tak, každopádně prohledáme tady tyhle ty vedlejší věci. Tak, a co teďka? Hlavní město teďka postavit nemůžu, protože myslím, že potřebuju hrad. Ano, potřebuju hrad přímo tady z tohoto. Takže postavíme si tady citadelu, to mi vlastně zajistí i větší přírůstek jednotek. Jo, a potom jakmile budu mít hlavní město, tak potom to už bude úplně něčem jiném, že jo? Protože samozřejmě budu mít větší množství peněz hnedka. Tak, tady máme chatrč nějakou, dobře. Oh, za 10 drahokamů dostanu jeden level. Tak to sedu s tebou, protože 10 drahokamů jsou mi až moc vzácných. Čekej. Jo, já se tady počkám na chvilinku, jak bude nový týden, tak potom samozřejmě tam budeš moc jít, že jo, a dostaneš nějaké penízky navíc. Tak. Tenhle vír vás přesune na jiný vír a vezme vám to nějaké jednotky. Samozřejmě trošku výjeb je takový, že já mám z tohle paní jenom jednu jednotku, tudíž by mi to nemělo vzít ani tu jednu jednotku, protože prostě ten hrdina musí mít nějaké jednotky u sebe. Tak. To je ono. Ani nevím, ty vole, boys, ani nevím, na jakou obtížnost to hraju. Ještěší voják nárůst plus 5, paráda. Nevím ani, na jakou obtížnost to hraju. Počkej, je to tady někde napsané? Jo, já jsem tady jako nikdy nenašel přímo obtížnost té hry. Bylo by dobrodružství, informace o scénáři, tady možná by to mohlo být? Asi ne. Nevidím tady nikde obtížnost, OK. Co to ještě může být? Kopat? Ne. No pokud víte, kde nastavit obtížnost, tam mi to rozně můžete napsat do komentáře, protože já fakt nevím, na jakou obtížnost to hraju. Jo, v pětkách normálně máte prostě, že jo, od nejlehčí po tu nejtěžší. Tady jsem to prostě jenom zapl a obtížnost nikde. Čekej, potřebuji tady se stavit. No tak. Litr pro mě. 500 pro mě. To je ono, jako hej, celkem se nám daří teďko s tím vyděláváním. Tak, ok, tady něco. Další Luťando. Luťando mám hodně rád. No, a můžem teda postavit hlavní město, to znamená 4000 goldů za den. Jo. A k tomu jsem právě teďko směřoval. Následně se budu tady soustředovat teda na moje jednotky a potom ty ostatní věci, které nejsou pro mě tak extra důležité. Na tuhle tu první misi by si myslím, že to stačilo bohatě. Tak. Ojojojoj, šefiku. Těch už je 10, jo, oni 100 pro nejsou tier 3, jak to bývá v pětkách, 100 pro ne, oni jsou tak pětky minimálně. Oni jsou jak tady tenhle, jo, což si myslím, že tady tenhle je zrovna 4 nebo 5, nevím, jedno z toho to bude. To není ani napsáno nikde, no to je jedno. Jo, takže skutečně toto by mohlo bolet. Jo, počkej, já se teďka můžu rozmístit, no vidíš to. To znamená, že ty seš tamhle, ty pojď semka. Ty pojď sem. To je ono. Ještě ty bys možná mohl jít víc tady, že? Jo, třeba takhle, OK. Takhle by to šlo. S tím, že největší damage budou teda dělat asi moji střelci. Tak, 104, no uvidíme, jak 104 těle z těch rytíři dokáže zabít. Oh. 8 psů, OK, to je hodně dobrý. To je hodně cool, 8 psů. Tak, teďka možná mi něco uberou málo. No, jeden kopiník, to nic není. Nádhera. Bože, z těhle stě jde jako fakt velký strach, nebudu lhát vůbec. Víš, Griffy, potřebuju Griffy, děkuji.
Nepotřebuju, tady to je co přesně, to je chrám. Kdo ví, co mi chrám poskytne. No, zvýšila se mi morálka, asi taky jenom do příští bitvy. To tak bude asi, no. Tak, tady máme co, plus obrana síla, tady se myslím s tím Kristianem nešel, že? Tady se myslím nebyl, ještě nenavštíveno, tak běž tam, Kristian. Potřebuju tě tam, potřebuju, abys měl co největší možné staty do dalších misí. Tak. Nějaké věci, artefakty tady samozřejmě máme taky. A teďka tady Adela našla artefakt, nebo ne? Jo, toto, jo. S touto kutnou přes ramena vzroste tvá druhotná schopnost nekromancie o 10%. Jsem rád, že hraju za nekromanta. To mi absolutně nepomůže, boys, to je úplně ničemu. Ale nevadí. Co se týče teda našeho hradu, pojďme tady postavit teda kasárnu, určitě to můžeme najímat ty šermíře. Jo, potom když se podíváme přímo tady do toho hradu, tak tady potom máme všechny ty jednotky. Jo, a šermíři teda tier 4 a jo, mnichové tam jsou ještě, to jsou ti kněží, že jo, ti jsou tier 5, ok. Tak počkáme teďko na další kolo a rychle tady s cápkem půjdu si pro svoji obranu. A ty tu pojď pozbírat teda veškeré ostatní věci, tržiště nepotřebujeme, to je k ničemu. Ale tady tyhle surovinky a Adela pojede dál. Tady se můžu možná vylodit, což nevím, jestli bych úplně chtěl. Chtěl bych ještě totálně prozkoumat tady tohle to místo, tu vodu. Nejspíš tady potom bude i nějaký jiný hrdina, takže na to bych se měl připravit. Samozřejmě je to jenom můj zvěd, takže tam úplně není potřeba se něčeho strachovat, že by mi tam prostě umřel zvěd. OK, nebudu mít zvěda, ale chápeš, nebude to Kristian, nebude to můj hlavní hrdina takhle. Tak, další obrana pro mě. A můžeme jít dále. Můžeme jít dále. Brzo budu mít hodně budov postavených v tom městě, to znamená, že budu mít samozřejmě více, najednou více jednotek. Vstoupil si do roztřešené chatrče a hovoříš s magem, který zde žije, mák ti vypraví o blízkých vzdálených místech, které můžeš na svých cestách narazit. Jo. Jo, takže tady mák v té chatrči mi dokáže odhalit nějaké ty místa tady, což je asi OK. Jo, to bylo vlastně i v pětkách tady tohle. To si všichni pamatujem, že jo. Tak, každopádně žádný hero tady zatím není, to je super. Nemusím tady s žádným hrdinou bojovat. Tak, tady potřebuju, co potřebuju? Vyžaduje stáje, OK, no tak postavíme stáje, abych si mohl postavit budovu na svoje jezdce, což jsou předposlední týry jednotek. Ty už jsou samozřejmě úplně někde jinde. V rámci své síly. Tak, tady máme rohaté démony. Ti nejsou špatní, si myslím. Aha, tak možná jsou. Ale i tak je chci rozdrtit, protože prostě potřebuji XP. Jo, tady můžeme rovno začít boj. Nějak mě to tady netrápí. OK. Ten ho ani nezabil nijak. Tak, potřebuju kušníky. Hell yeah. No, jako moc damage nedávají ty vole, ti moji. Navíc dělají, tyjo, taky zvláštní zvuk úplně, že? Tak, Griffa postavím tadyhle. OK. Ajaj, morálka jede znova. A dobré, neubral mi nic. Come on, man! Jau, ty hajzle, jeden jedno jsi mi sebral. Tier 4 jsi mi sebral, ty parchanty jeden. OK. Zabijem tohohle asi, ať ho mám z krku. Jeden Griff mi padne bohužel na tohle sto, nedá se nic dělat. Jau? Jako něco málo mi sebral, no. Nice. No, ti se nakonec ukázali, že nejsou tak špatní. Ale nevadí, máme navíc obranou sílu. A dáme tady balistiku. Anebo tady máme taktiku. O, až o 5 políček. No, zatím asi není potřeba. Dáme balistiku, to bude teďko lepší pro nás. Oblejací stroje a balista, že jo, a podobně. To je za mě daleko lepší, že jo. Tak. Jo, počkej, to mi zruší tahy všechny, jo, OK, to je novinka tady tohlesto. Cože? Zahradil si navigační boj, která potvrzuje, že váš kurz je správný. Jak navigační bojka může vědět, že můj kurz je správný, když ani neví, kam pluju? To je dost diskutabilní teda. Radši tam ale nepůjdu vůbec, protože to může být nějaká past, že jo? Cvičiště, let's go! Můžeme mít konečně tyto jezdce. Ty krávo, paráda. No nic, jaký máme level vlastně? Máme level 3.
Dobře, můžeme mít až level 6, to samozřejmě potom bude pomocí těch soubojů, které tady budeme mít. Tady je opravdu hodně věcí a hele, dívej se, psiska. Chcem pronásledovat psiska, chceme je sejmout. Tak pojď, šefe, jo, počkej. My se rozmístíme nějak. Asi by to bylo na místě, že? Tak, pojď sem, to jsem nechtěl, nevadí, myslím sem, že už jede tam ten. Takže takhle. Boom! Neprojdete na moje kušníky, boys. Žádné takové. Tak jo. A jdem all in. Je jich 20, to už je fakt jako morda, když jich je 20. Tak a tady s tím budu jenom čekat, aby jel teda později a s tímhle teďko pojedu do nich, protože oni mi můžou umřít. Jo, protože to jsou ti základní kopiníci úplně, tam není problém. Tak teďka můžu do nich všech jít. Všemi teda. Oh. Wow, ok. Jo, samozřejmě tady tyhle ty jednotky, většina jednotek mají jeden picho. Jo, samozřejmě všichni tady ti lstí mají jeden counterútok, jo, vždycky jednou vrátí úder. Jsou výjimky, kde víceméně ty jednotky vrátí úder i nespočetně krát. Jo, a to potom jsou třeba naši grifové, jo, ti dokážou vrátit úder, jo, v podstatě jako furt, jo, bez nějakého cooldownu nebo něco. To samozřejmě je paráda, že jo. Jo, to znamená, že fakt jsou výjimky, ale většina prostě vrátí úder jenom jednou za to kolo dané. To znamená, že když máte nějakou slabou jednotku a narazíte jakoby na toho nepřítele a dáte mu ten útok, tak on vám sice vrátí úder, nejspíš vám ty slabé jednotky zabije, ale následně jakoby, jo, můžete vzít ty silné skupinky jednotek a pak samozřejmě není problém, protože už nevrací úder těm silnějším. Je to samozřejmě super. Tak, 14-13, zatím žádný problém, asi začneme normálně boj. Vy máte tyho daleký... Dostřel jsem tě říct, ale to ne, jakože... Daleko dojdete, ženy. Ty vole. OK. A stará harpie. Nevím úplně, jak jsou silné, ale většinou mi neudělali nic, no. Buja. Pojď ještě jednou, hell yeah. To je ono. Jo, oni se jí vrací, tyhle, to jsou jak ty baby z temných elfů zpětky, tyhle, jak dají útok a potom prostě to, že? A potom zdrhnou. To nesnaším tady tohlesto. No a vidíš. Krása střídá nádheru, jak se říká. Tak co to máme toto? Soška ptáka. Soška ptáka? To co mi udělá? Soška ptáka zvyšuje tvoje štěstí o jedno. Paráda, takže díky ptákovi mám větší štěstí. Talisman many a tady je medaile za statečnost. Za dvojku koupit? Co by ne, dvojka mě nezabije. To znamená, že to mi dá morálku o jedno a tohle mi dá dvě body magické energie, což znamená mana. Denně navíc. No, což asi jako dobrý, když teda nejsem úplně kouzelník, nekouzlím tady nebo něco. Ale tak proč ne, že? Tak. Jo, kurze správný, to už teda jsem slyšel. Uvidíme, jestli teda mi to nelže, jo, tady tohleto. Tak, teďka budeme teda vylepšovat tyhle ty budovy. O, černý rytíř, ale to nejsou moji, že? To jsou z nějaké jiné frakce zase trošku. Ojojojoj, chlapci. To jsou démoni a tady je portál. Uvažuje se tady nevrátit potom. Tyhle jste bych dokonce mohl normálně sejmout, že jo? Ti nejsou tak silní. Jsou na dálku tady tihle. No, takže bych mohl bych tady normálně přesunout tyto, ať jsou blíž. Tak. A začnem boj. Jo, takže, no, zabil mi jednoho, borec, no. Ty vole. Mají celkem slušnou obranu. No, tak jdem na ně. Jo, potom se asi vrátím zpátky do města, kde si naverbuju jednotky, protože už mi zkrátka jednoduše dochází. Najzla. Ten damage tam už skoro není, jo. O, vidíš. Mají zvláštní soundtrack teda, mají zvláštní zvukový efekt, že? Jako někdo ze Star Wars.
To je zajímavý. A ještě jednou? To je ono? Yes! Krása, stříhá nádheru. A poslední týpeček. Tak. Samozřejmě jednotky mají omezené střelivo, ale tihle zkušníci mají prostě doslova 24 střel, takže tam jako bych se vůbec nebál, že mi dojde střelivo, jo. A navíc se dá potom dokoupit, myslím, že i normálně ten vozík, že jo. Ten vozík, kde prostě to střelivo máte potom neomezené. To se pak dá dokoupit, pokud se nepletu. Tak, lepší vedení, základní magie vody. Nechci magii vody asi, chci lepší vedení. Jo, nechci tady s tímhle cápkem jet prostě na to, no. Na magii, jo, nejsem kouzelník s ním. Nože dobrá, dámy a pánové, tady to dneska každopádně ukončíme. Já si za kamerou rychle dojdu zpátky do hradu na verbu jednotky a potom nejspíš budeme pokračovat dále, nebo možná to zapnu už rovnou tady. Uvidíme. Pokud se vám video líbilo, hoďte rozhodně palec nahoru, ať vím, že teda to má smysl tahle série. A pokud se vám to bude líbit, tak nemám problém hru dohrát od začátku do konce. Každý druhý den, půlhodinová epizoda, myslím, že to je ideálka. Jo, takže se můžete rozhodně těšit. Díky moc a u další epizody. Ahoj.